Hola, vítejte na španělském týdenníku. Dnes vám chci ukázat tady v Benidormu hotely, které by vás mohly zajímat, abyste si udělali takovou nějakou představu o hotelech tady v Benidormu. A první hotel, který nám je hotel Oasis Flamengo. Je to 4-hvězdičkový hotel, tak pojďme dovnitř. Tak, navštívíme tady tenhle hotel. Podívejte se. Hotel má 18 pater. Jmenuje se Hotel Flamingo Oasis a má 4 hvězdičky. Je to velice dobrý hotel tady v Benidormu. Hotel není blízko pláže. Řekla bych takových asi 10 minut pěšky. Je to tudy na pláž. Ale procházka je příjemná, protože vlastně cestu lemují samé obchody, stánky, takže je na co se dívat. Je to zóna, kde je hodně hotelů, není to jediný hotel, je jich tady hodně a dobrých, pěkných hotelů, ale já jsem pro vás dnes vybrala tady tenhle, takže se půjdeme podívat tady na tenhle hotel. Naproti tady ta restaurace je velice, velice oblíbená mezi Angličany. Mají tam velice dobré jídlo, levné, trvá to tam. Pokud jdete v době oběda, podívejte se, už začíná být plno. Tady okolí hotelu, tady tohle je vchod do hotelu. Tak, vcházíme do hotelu. V hotelu jsou 2 restaurace. Jsou tady 4 bazény a jeden z nich je pro děti. Také je tady minigolf, petang, pak je tady, můžete tady střílet s lukem, je tady spa, kde můžete chodit na masáže. Tady obchod. Cena tady v hotelu 2-lůžkového pokoje začíná od 90 euro. Tak a podíváme se, jaké tady mají záchodky. Prostorné. Dokonce je tady malá knihovna. Tohle je piano bar a teď je zavřený. Se otvírá až na večer. Takže tady jsme si vybrali KitKat. A nám tady píše, že stojí 99 euro a 99 centimů. Tak nevím. Tak půjdeme se podívat, jaké tady mají chodby. Jsou tady skříňky. Jsme ve výtahu a nakonec nemá jenom 18 pater, má 25 pater. Takže tady je chodba hotelu. A tady jsou už pokoje. Ten vysoký dům, to je Torre Lugano. A hned vedle je tady hotel Levante Club. Tam vzadu to je akvapark.
Tady takhle vypadá ten hotel dole, kde je bazén. Je zima, takže nikdo se nekoupe ani neopaluje. Tady mají program. Tady je restaurace, bufet. Dá se zde jíst, i když nejste ubytováni v hotelu. Teď jsme vlastně dole, minus jedničce, a z přízemí sem jede panoramatický výtah. Tady je zóna na hraní. Tady je bazén vnitřní. Vypadají tady hotely, přihlaste se k odběru. Díky všem, co jste se už přihlásili k odběru. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau!